Dámy a pánové, 1 000 000 československých korun vyhrává Petr se svojí biolampou. Děkujem. Tajně jsem si přál, aby to byl někdo z nováčků. A zrovna u Petra mě to nejvíc těší, takže o to víc děkuju a publikum odsouhlasilo, že si opravdu vyrostl. Pokračuj v dobré práci a jsem natěšený, že uvidíme tvoje video.